10. prosince rok 2020 budeme udílet ceny nadačního fondu Jaroslava Hejrovského. Ale bohužel já mám na tváři tuhle tu roušku a vy tady vlastně vůbec nejste. Takže račte dovnitř. Máme 10. prosince rok 2020 a budeme udílet ceny nadačního fondu Jaroslava Hejrovského 15 studentům středoškolským a také jejich 15 pedagogům. Atmosféra je však bohužel taková, jaká je. Nemoc COVID nás zavřela, nemůžeme se společně potkat, proto jsme pro vás natočili tuhletu vizitku distančně. Každým rokem oceňujeme tyto studenty. Jsou to laureáti různých olympiád a středoškolských odborných soutěží. My se totiž snažíme odkaz Hejrovského na každém tom ceremoniálu představit. A Jaroslav Hejrovský by se letos dožil 130 let, kdyby žil, protože 20. prosince je den, kdy si připomínáme právě výročí jeho narození. A proto také předávání cen nadačního fondu směřujeme vždycky k tomuto datu. Dnes je ještě tedy navíc 10. prosince, a to se udělují Nobelovy ceny. A jak známo, Hejrovský byl náš dosud jediný nobelista za chemii, a Nobelovu cenu přivezl v roce 1959. Ceny letos budou zabaleny. Každý ze studentů obdrží tuto obálku, do které dáme pamětní list, certifikát, knihu, protože to je také součást naší ceny. Hlavní finanční obnos vám přijde na váš účet. A na závěr bych se s vámi chtěla rozloučit s tím, že bych byla ráda, kdybychom se příští rok mohli setkat tváří v tvář, to znamená zase takhle, bez těch roušek, které dneska chrání možná naše zdraví a některým i jejich životy. Takže zamávám do kamery, mějte se hezky, užijte si Vánoce, užijte si své dárky, své ceny a pracujte na sobě. Cesta životem, která vás čeká, může být nádherná. Mějte se hezky. Thank you.